Rally Monte Carlo historických vozidel navazuje na tradici tzv. Hvězdicových rally. Ty byly založené na několika startovních bodech v různých místech Evropy. Každá posádka si vybrala výchozí místo, z něhož absolvovala první dálkovou etapu s názvem Concentration Leg. Po dojezdu do centra soutěže v Monte Carlu přišly na řadu měřené úseky v blízkém i vzdálenějším okolí Monaka. Monacký autoklub soutěže obnovil jako vzpomínku na slávu jedné z nejstarších automobilových soutěží na světě. Koncem ledna bývá v okolí Monaka opravdu živo. Poté, co tu skončí slavná Rally Monte Carlo, součást mistrovství světa, následuje právě soutěž historických automobilů. Historické Monte má podobu dálkové orientační soutěže s vloženými měřenými testy jako tzv. Rally pravidelnosti. Posádky se musí snažit dodržet předepsané rychlostní průměry a trefit se co nejpřesněji do určeného času. Místa a okamžiky přesného měření času zůstávají utajené. Princip soutěže je velmi náročný, hlavně při zasněžených vozovkách, ale právě pro ně je vlastně nastavený. V roce 2017 se pojede už 20. ročník historického Monte Carla. Snem nejednoho jezdce bývá často právě účast na rally Monte Carlo. Zdejší soutěž, alespoň v historické podobě, si vysnil také rallyový jezdec, řekněme ve výslužbě, Ivan Pistulka. Lákal ho pocit jakéhosi naplnění dotáhnout to, co možná nejdál. Posunout se někam úplně nejvíc, tam kam asi amatérský závodník může, to znamená zúčastnit se Monte Carla. V mém věku s mýma zkušenostma a s našima společnýma penězma, tak jako nový nebo soudobý Monte Carlo asi nepřicházelo úplně v úvahu, tak jsme vlastně se upnuli k tomu historickému. Spolujezdce si Ivan Pistulka vybral více než erudovaného. František Vahala se věnuje dálkovým soutěžím klasických a historických aut už několik let. Velkým přínosem bylo i to, že se už jednou historického Monte Carla zúčastnil. Dostat se do startovní listiny historického Monte Carla s v uvozovkách tuctovým historickým vozidlem je celkem problém, čítá víc než 300 aut. Pořadatel si vybírá především podle typů, které tu jeli v opravdové soutěži mezi lety 1955 až 1980. Přihlásit se lze jenom s vozem, který alespoň jednou v minulosti rychlostní zkoušky v okolí Monaka brázdil. Proto si posádka vybrala auto v našich končinách ještě stále dostupné. Na Monte Carlu se objevilo pouze dvakrát, ale ani jednou nespatřilo cíl. A jde o vůz české výroby. Vzhledem k tomu, že historický Monte Carlo se jezdí s autama, který v té době od roku 55 do roku 80 tu soutěž absolvovali, tak v podstatě je tam nějak vypsaný nějaký seznam aut, který lze použít. To znamená logicky z nějakých dostupných autáků z toho vypadla ta 110. V letech 1971 a 72 startovala na Monte Carlu se Škodou 110 L Rally norská posádka, ale pokaždé neúspěšně. Ani jednou do cíle nedojela. Ivana Pistulku tedy hnala kupředu i myšlenka přepsat historii a dostat 110 do cíle poprvé v historii Monte Carla. Kdybychom asi jeli nějakým obyčejným Porsche nebo něčím a byli no-name lidi z Čech, tak prostě se možná ani nedostaneme na startovku. Takže i díky tomu, že vlastně reprezentujeme naší zemi a Škodovku, tak jsme se dostali do samotné té startovní listiny. To určitě považuji za úspěch, protože to znám, jak to na těchto akcích chodí. Tak náročný projekt nelze zvládnout bez stejně zapálených partnerů a hlavně přátel. Ivan Pistulka má to štěstí, že takové nadšence našel. Trojice mechaniků věnovala přípravě o daně téměř rok a půl života. Jak to celé dopadlo, můžete posoudit sami. Co
co bylo nejnáročnější při přípravě téhle akce? Skoro všechno. Peníze, dát dohromady auto, tím, že nemůžou být vlastně žádný reklamy, tak je ještě to druhý reklamní auto a tohle všechno nějak dá dohromady a den D byl furt blíž a blíž. Volba startovní pozice padla na německé lázeňské město Bad Homburg. Tisková konference v útrobách dílen hlavního sponzora Engine Prague odstartovala velký projekt, jehož hlavní odměnou měla být cílová rampa v Monte Carlo. Bez partnerů a sponzorů projektu se podobný samozřejmě uskutečnit nedá. Jsme šťastní, že se nám podařilo v českých podmínkách získat partnery typu Engineu, který to vlastně celý zaštítil, stal se hlavním partnerem a je vidět, že to nadšení prostě nás podporuje, Radek a jeho prostě společnost, za což jsme moc vděční. Samozřejmě děkujeme i dalším partnerům. To, že jsme to poskládali, já považuji za velký úspěch a je to i tak, jedeme na nějaký low budget a bude to víceméně dobrodružný, není to takový to, že spíme furt v hotelích a že si budeme užívat nějaký luxus, prostě jde nám o zážitek a jsme vděční, že se to stalo, že se to prostě děje. My nejedeme s ambicí se dostat do top 10 nebo něco takového, určitě ne, jako hlavní je dojet. A já i z vlastní zkušenosti vím, že tam jsou posádky prostě z Monaka, z Francie, který jezdí 10-15 let a jako nenechají si to vzít. Ale furt je skvělý, že i když je to fakt závodní atmosféra, tak je gentlemanská. Nikdy jsem tam nezažil, že by jako se děly nějaký takový špatný věci. Mně se líbí na těchto soutěžích historiků, že ty chlápci a ženy, co to jezdí, tak už jsou prostě zkušený, vyježděný a mají v sobě kromě toho závodního i ten jako takovej gentlemanský a férovej přístup k věci, což je prostě další věc, o který se pak třeba moc nepíše a nemluví, ale při té akci jako toho člověka hodně hřeje. No. Celý tým nejdřív čekalo něco přes 500 kilometrů do Bad Homburgu, jednoho z pěti startovních míst. Pořadatelé vybrali dále Oslo, Glasgow, Barcelonu a Remeš. Jezdec a navigátor využili každé volné chvíle v obytném voze pro plánování trasy podle pořadatelských propozic. Technické i administrativní přejímky v Bad Homburgu proběhly v místním autosalonu BMW. Prosklený palác zvyklý na nová auta se tentokrát musel uklonit před noblesou a krásou historické techniky. Obávaná přejímka, u které nepřišla očekávaná kontrola autentičnosti dobových úprav závodní škodovky, proběhla velice rychle a bez problémů. Na posádku pak dopadly první příjemné pocity. Jsme součástí Rally Monte Carlo Historic. Teď už jsou to takové pocity lehké euforie. Teď už to na mě konečně přišlo, se přiznám, že teď už je to prostě to správný, protože být ve společnosti, určitě se tady naše kamera taky rozlídá, být ve společnosti takových vozů a takových posádek, který tady jsou a vidět, že i to naše auto je celkem obdivovaný tím, jak je postavený, jak je hezký a jak je atraktivní, tak samozřejmě teď už jsou pocity plné očekávání se teď změnily trošku v takový euforický pocity a myslím si, že se oba s Frantou už moc těšíme, až zítra vyrazíme. Jsem z toho úplně vnitřně vzrušený. Je to super, protože už konečně jakoby za tu dlouhou cestu, kterou sem jedem a něco děláme, tak konečně už jsme mezi závodákama a konečně už to začíná jako nabývat jako reálný rozměry. No. Rally Monte Carlo, ať už historická či soudobá, je velice náročná soutěž, kořeněná horskými úseky a samozřejmě počasím.
Nováčkovskou daň tu zaplatil už nejeden jezdec. To, jak těžké je Monte pro někoho, kdo jede zcela poprvé, nám potvrdili i zkušení matadoři. Startuje zde již po 11. Každým rokem je soutěž náročnější, hlavně kvůli veškeré té technice, kterou musíme používat, chceme-li stíhat konkurenci. Samozřejmě velice náročná je i logistická stránka věci. Dříve to vše bylo opravdu jednodušší. Při mém prvním startu to bylo opravdu extrémně náročné. Startovali jsme z Osla a první časová kontrola byla druhý den zde v Bad Homburku. Další noc v horách ve Francii opravdu hodně sněžilo a pokud si dobře vzpomínám, ten den nedokončilo etapu téměř 30% posádek. Byl to ročník 2012, který je známý právě extrémními podmínkami. Samozřejmě se to nedá zapomenout. Velice tedy záleží na tom, zda se jede monte na sněhu. Rozhoduje se to na sněhových těch vložkách. Jo, když je dokud je asfaltová vložka, tak většina jede, já nevím, polovina pole jede do vteřiny rozdílu toho průměru, ale jakmile přijde prostě sněhová vložka, tak už mají lidi minuty. A tam potom za minutu je hrozný příděl, takže tam potom se to dá jako vyhrát rychlou výzdou a jezdecky. No. Je to i o rukách taky. V tuto chvíli česká posádka ještě netušila, jaké počasí svatý Petr pro soutěž připravil. Dlouhodobé meteorologické předpovědi s nich nevylučovali. Ale nechme se překvapit, v tuto chvíli čeká posádku i celý tým Czechs for Monte, do vysněného Monaka ještě dlouhá cesta. My tady přes noc to auto necháváme na tom salonu BMW a v podstatě ráno ho musíme, nebo dopoledne ho musíme vyzvednout, protože od 11 hodin, tak jak ostatní automobily, vlastně bude stát tady na lázeňské kolonádě a start je od 12:30, ale vzhledem k tomu, že vlastně startujeme po půl minutě, tak se nechá předpokládat, že někdy mezi 13:45 odstartujeme tady z německého Bad Homburku taky a vyrazíme na to martýrium až do toho Monaka. Po přejímkách následovalo ještě přivídání místním starostou a zástupcem monackého autoklubu. Večírek v krásném prostředí znamenal poslední klidnou chvilku před náročnými dny. Výstava historických vozů v krásném prostředí lázeňské kolonády dodala předstartovní show tu správnou atmosféru. 110 svým exotickým vzhledem přitahovala nejednoho fanouška. Přeci jenom většina jich zná pouze Škodu 130 RS a následně novodobé škodovky. O prospekty a podpisové karty týmu Czechs for Monte byl opravdu velký zájem. Mnoho obdivovatelů neodolalo a pořídilo si snímek na památku. Pochopitelně zájem o to naše auto, perfektně od kluků odvedený, nás pochopitelně těší. No, protože, a samozřejmě užíváme si chvilky pozornosti, protože je to velmi příjemné. Tak co mechanici, největší zájem o vaše auto? To je dobře. Co to říkáš? Super, já jsem nadšený. To už ale čas neúprosně odkrajoval poslední desítky minut před výjezdem na startovní rampu. Ano, přišel ten vytoužený okamžik. Více jak rok příprav, práce, plánování přinesl vytouženou odměnu. Ivan Pistulka mit dem František Wahala, die hier mit diesem Škoda Heckmotor. Ja, das ist auch jedes Team hat ja da monatelang gearbeitet und ich sehe, die brennen für ihre Marke. Ja? Mini, meine Damen und Herren, viermal die Rallye Monte Carlo gewonnen, 1964, 65, 66. Škoda 110 L Rally s českou posádkou Ivan Pistulka, František Vahala vyráží vstříc automobilové soutěži s jedním z nejslavnějších názvů na světě. To je porce kilometrů, kterou musí vydržet posádka i auto.
Až po zvládnutí této etapy s názvem Concentration Leg čeká posádky vytoužený pohled na moře, světoznámý přístav či unikátní trať Formule 1 ve městě Monte Carlo. Nejdřív se posádka protáhla částí trati po dálnicích, po příjezdu do Francie ale začíná být jízda už zajímavější. Jede se non-stop a tak se posádka v řízení střídá. Úspěch nejenom v první dálkové etapě stojí samozřejmě na bezchybné navigaci. V kontrolním bodě v městečku Langer dostává media tým od posádky první bezprostřední informace. Máme za sebou 480 km, auto jede, v podstatě kluci odvedli bezvadnou práci, protože na auto si zvykáme a funguje. Samozřejmě šetříme ho, jeli jsme s tím tak já nevím, i po té dálnici max 110, aby prostě jsme ho úplně neutavili, ale myslím si, že to bude v pohodě. A dokonce to ani nežere, myslím, že tak 8 třeba nebo tak, protože jsme dotankovali jenom 30 litrů fuelu a těsně tady před tím jsme měli ještě asi 20 litrů. Což je jako zvláštní. Já jdu navigovat. Sice z toho vůbec nemám radost, protože mám pocit, že se ztratím na první křižovatce, ale bude to jednodušší, protože si odpočinu, takže Franta pojede. A... Noční jízdu místy koření hustá mlha a přináší pár lehkých navigátorských přehmatů. Kilometry ale ubíhají podle plánu a po rozednění si Škodovka užívá průjezd horskými úseky osvětlenými sluncem. Po sněhu zatím ani památky. Skvěle, čím dál líp, akorát v kopcích moc ne, no. Budu teď možná vypadat, jakože si vymýšlím, nebo jakože frajeřím, pohoda. Průměr je pořád stejný a krajina přitvrzuje. My jsme ještě jednou zabloudili docela, jako dost ráno v mlze. My jsme si najeli, nevím, tak půl hodiny jsme ztratili. A tu jsme museli pak zase dohnat, takže jsme už předjížděli všechny všude prostě, no. Shodli jsme se na tom, že v podstatě tak, jak přišlo rozednění, tak jsme zastavili na jedno tankování u benzínky, na jedno příjemný kafe s místníma domorodcema, jako pohoda. Uvidíme, co budeme říkat večer. To asi padneme za vlast, ale teď je to v pohodě. Mezitím je v Monte Carlo už vše připraveno. Doprovodný tým s napětím vyhlíží svou posádku se startovním číslem 279. Kolem 5:00 odpoledne se posádka konečně dočká prvního odpočinku. Zbývá ještě nainstalovat přístroje od pořadatele pro záznam času v měřených úsecích a přichází kýžený odpočinek. 28 hodin v jednom zápřehu, téměř 1300 kilometrů, to byla velká zkouška pro posádku i historickou Škodovku. Pořád to ale jenom znamená začátek. Konečně startuje to pravé Monte s měřenými testy na horských silničkách. Celá trať je absolutně bez sněhu, konkurence bude tedy velká. Bez sněhového povrchu mají největší šanci na úspěch takzvaní setináři s bravurně propracovanými navigátorskými postupy s podporou nejlepších měřicích přístrojů.
Bez sněhu prostě tolik nevynikne jezdecký um a tak tím nejlepším bude jenom ten nejlepší s tou nejlepší souhrou posádky. První testy čekají na posádky při téměř 500-kilometrovém přesunu z Monaka do Valence. Právě toto město bude centrem soutěže pro následující dny. Posádce Pistulka Vahala první měřené testy vycházejí a tak panuje nadmíru spokojená nálada. Po celou dobu samozřejmě funguje i doprovodný tým mechaniků. Nesmí se nic podcenit a tak se pravidelně kontrolují a doplňují důležité provozní kapaliny, kontrolují si brzdy a všechno ostatní, co by mohlo návalem dalších ujetých kilometrů dostat za vrat. Posádky uvítal ve Valence krátký ceremoniál. Na velkou párty ale zdaleka není čas ani síly. Soutěž má před sebou ještě mnoho kilometrů. Pátý den přináší krásnou etapu na horských silničkách v okolí Valence. Kopce nabízejí úžasné výhledy, ale auto dostává zabrat. Do hor škodovka nemá problém vjet, jak je to ale s brzdami ví každý, kdo někdy takové auto měl. Při prudkých sjezdech se brzdy rychle zahřívají a postupně vadnou. Konec konců v příběhu týmu budou mít právě brzdy zásadní roli. Po prvním dnu se posádka našla v první polovině výsledkové listiny a tak si začala věřit. Možná, že právě to přineslo následnou chybu, která předurčila, že dobrým výsledkem celý projekt podtržen nebude. Chvilka nepozornosti, špatné odbočení a posádka minula kontrolní bod. Odměnou je velká porce trestných bodů. Posádce a doprovodnému týmu Czechs for Monte ale nejde ani tak o výsledek, jako o to spatřit se Škodou 110 L Rally poprvé cílovou rampu v Monte Carlu a tak trochu tím přepsat i historii. Ovšem, aby toho nebylo málo, v závěru této etapy se dostaví problém se soupeřem v pomalejším voze Volvo. Několik kilometrů brzdí nejenom posádku zelené škodovky. Výsledkem jsou další nestihnuté časové kontroly a tím i trestné body. Trápil nás tenhle ten člověk, protože jsme v podstatě ještě s jednou posádkou s německým Mini Cooperem za ním jeli asi 13 km na testu a prostě odmítal uhnout. Kvůli němu jsme nestihli test, protože jsou tady lidi, kteří si neuvědomí, že když je někdo rychlejší, musí uhnout. Takže prostě jako my jsme na něj blikali, troubili všechno a nic prostě. Když to řeknu, přišlo nám jako velmi nesportovní prostě neuhnout. Protože když ušel takhle, tak jako by ztratil možná 20 vteřin tím, že by zpomalil. Kořením závěru etapy je sjezd v dešti a mlze zpět do centra Valence. No mlha pakárna, no. Ale ono to takhle, nebylo toho zase tolik. A byly tam prostě úseky, kdy nebylo vidět vůbec nic. Na druhou stranu velmi se osvědčily ty světla, co tam máme. No. Když by to bylo ve vracákách někde do kopce, tak je to mnohem horší. Ale tam bylo zrovna dobrý úsek, takže to nevadilo. Auto se podle posádky příjemně rozjíždí. Nutno ale dodat, že při sjezdech se dost možná začínají ozývat už zmiňované brzdy. Samozřejmě vadnou, smrděj a vždycky ten sjezd byl tak akorát, myšleno časově, jo? Že prostě ty brzdy začaly vadnout vždycky prostě tak nějak jako zaplať pánbu až na konci. Ale mám chuť na panáka. V uzavřeném parkovišti potkávají i druhou českou posádku. Není to nikdo jiný než zkušená dvojice Karel Mach a Jan Bláha z Čeká Motorsport.
Po tratích vedou už po několikáté krásnou Škodu 130 RS. Problémy jsme neměli žádný technický, kromě, že nám odešly stěrače teď, jak začalo pršet, tak po chvilce, ale jinak jedeme, ale jak je to na suchu, tak ta konkurence těch setinářů je obrovská, takže tam bez nějakého velké přípravy není šance na nějaký dobrý výsledek. Nebyl žádný sníh, takže to hodně zjednodušuje celou tu věc. Jeli jsme v kraťasech. Předposlední etapa celé soutěže má dovést posádky z přechodného centra ve Valence zpět do Monte Carla. Absolvují testy s nespočítatelným množstvím serpentín, tratě obsypali natěšení diváci. Jede se nahoru a dolů a na zelené Škodovce dělají brzdy stále větší problémy. Podle nepříjemných zvuků je posádce brzy jasné, že po zhruba 2000 kilometrech je po brzdových destičkách. Na řadu přichází koordinace s týmem mechaniků, brzdy je potřeba oživit. Necelých 80 km k místu domluvenému na servis dojíždí posádka doslova bez brzd. Nakonec se to podaří, mechanici mění v prezu brzdové destičky. Přichází i trocha nervozity, aby ne, chybí poslední časová kontrola před nástupem do poslední a té nejvyhlasnější etapy Monte. Neptej se mě na brzdy, nic ani s brzdama. Preventivní výměna destiček. V pořádku. Všechno v pohodě. V tuto chvíli vůz odjíždí s výhledem časové kontroly v La Turbie. Bohužel po pár stech metrech se ukazuje, že auto znovu nebrzdí. Mechanici se opět pouštějí do práce. Delší dobu se jim nedaří zjistit příčinu, ale nakonec se ukáže, že je v zapečeném brzdovém válci. I přes obětavou práci nabírá posádka velkou ztrátu. Oprava trvala něco málo přes hodinu. Před dalším pokračováním je třeba požádat pořadatele o instrukce. Yes, we finally solved the problem with brakes and we are now in Vence and we are going straight to Monaco or to La Turbie. Yes. A pořadatel přikazuje poslední časovou kontrolu v La Turbie vynechat a jet rovnou do přístavu v Monte Carlo. Všichni to berou tak, že pořadatel vzal problém na vědomí a přidělí nějakou penalizaci. Po dojezdu přichází čas na klidnější rozhovor s řidičem zelené Škodovky. Naše soutěžní Škodovka je sice soutěžní, ale brzdy má sériový a to není úplně ono. Takže v podstatě nejdřív jsme přišli na problém se zjetou destičkou a vlastně jakmile se to nějak začalo násobit ty problémy, tak kluci vyměnili brzdové destičky nový a víceméně díky tomu, ale průběžně k tomu ještě odešel hlavní brzdový válec. Takže než jsme přišli na to, čím to je, že je to tím válcem. Nicméně chytli jsme nějakou penalizaci, ale jsme tady. Následuje několikahodinový oddech, než se historické automobily opět začnou řadit na rampu v přístavu. Na posádky čeká věhlasná noc dlouhých ohňů. Jak říká Ivan Pistulka, na Col de Turin chce být každý. Je to meka, no. Prostě je to, kde člověk chce být a samozřejmě hlavně po 5 dnech teď máme vlastně poslední 2 zkoušky, než bychom někam hlátali, chceme si to užít, ale po těch posledních 2 zkouškách snad konečně pro boha ta druhá rampa Monaku. No. Celé soutěže je noční etapa se 2 měřenými testy.
Nejznámějším úsekem a reliéfovou mekou je Col de Tirreni, na který navazují další podobné horské průsmyky nad Monte Carlem. Česká posádka startuje do vysněného úseku kolem půlnoci. Čeká ji 187 km v tom nejlepším, co může Monte nabídnout. V situaci s velkým počtem trestných bodů na kontě už posádka nehledí na dané průměry a jde závěrečnou etapu prožít naplno. Stejně to dělají i ostatní, kteří už také nepomýšlejí na kvalitní umístění. Tratě lemují davy fanoušků, kteří se přišli na průjezdy historických vozů podívat. Nezbývá nic jiného, než naposledy projet rampou v přístavu. Škodě 110L Rally se to po 45 letech na Rally Monte Carlo opravdu podařilo. Bohužel mimo klasifikaci, ale to nikomu z týmu na bezprostředním a jedinečném zážitku nic nevzalo. To dochází. Úžasný. Úžasný, protože s trochou nadsázky přepsali jsme historii. Poprvně tady 110 je. Splnili jsme misi a po 45 letech Škoda 110 konečně dojela do cíle. S velkýma trápeníma, ale nejenom technickýma, ale i papírovejma, ale museli jsme zabojovat a radost veliká a v podstatě spokojenost, že všichni, co se na tom podíleli, tady u toho můžou být. Když to může někdo tohle zažít prostě, tak je mnohem šťastnější a povznesenější. A vůbec už nemusí jako se trápit drobnostma ve svém životě, protože vidí, že dokázal něco víc. Přístavu propuká na závěr soutěže velká oslavná party, kde se ze soupeřů během chvilky stávají kamarádi. Při závěrečném ceremoniálu vyhlašují ty nejlepší. 19. Monte Carlo historických vozů v roce 2016 vyhrála posádka Brita Daniela Perfettiho a švýcarského spolujezdce Ronio Kessla s vozem Renault Alpine A110-1600S. Projekt Checks for Monte splnil svůj hlavní úkol. Zelená 110 postavená speciálně pro Monte Carlo se dostala do cíle. Už na cílové rampě odstartovala diskuse o tom, co je třeba vylepšit, udělat jinak a udělat lépe. Takže Checks for Monte zase někdy příště? No, uvidíme.